češtině, v těch angličtině, ale často... Tak Karle, pověz nám, co hledáš. Ne, hledám úplně šílenosti, Honzíku, počkej. Čas pokec máme v češtině, to bude asi tady lepší. Čas pokec, a už to máme. Tak a co jsi našel teďka? Čas pokec v češtině a proč zrovna já v angličtině. Přesunout. No tak se na mě podívej a řekni divákům, co hledáš. Hledám pokec do katalogu, rozumíš tomu? Rozumím. Já si ze mě jenom legraci, počkej. Takže čas pokec v češtině, proč zrovna já v češtině, proč zrovna já v angličtině.